Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Sice na dnešek jsem měl připravený video k vydání, ale to musí počkat, protože včera a dneska se udála taková báječná reakční výměna mezi Kovim a Pítou. A jsou tam takový zajímavý momenty, které potřebuji zmínit. Mimo jiné se dostaneme k tomu, že Píta je prostě v současnosti takový king reakcí na českém YouTube. Tak jdem na to. Tak jo, proč točím tohleto video? Kdo mě zná, kdo mě sleduje, tak ví, že se k youtuberům občas vyjadřuju, sleduju to. A konkrétně o Pítovi jsem chtěl už dlouho natočit video, čekal jsem, až se nevrátí monetizace a tak, což teďka už nějakou dobu je. A teď je prostě ideální příležitost, tak jak já vždycky ty příležitosti sbírám a intuitivně se jich chopím. Zároveň platí to, že já jsem vlastně na cigarety, na vapování už video natáčel kdysi dávno, tady je. V názvu jsem měl Hagio, takže to mělo docela dobrou sledovanost, protože se to Hagio týkalo a tehdy to bylo takový můj nějaký vyjádření ke kouření, protože já nekouřím a nemám kouření rád, jsem rád, že se zavedlo nekouření v restauracích, i když prostě bych byl mnohem kompromisnější, to se týče nějakých kuřáren a tak, to když taky v tom minulém videu. Tak jsem se k tomu nějakým způsobem vyjadřoval a teď je nějaký nový trend a tak se k tomu rád vyjádřím znovu, ale hlavně to bude teda o Kovim Pítovi. To, co se řeší, je vlastně IQOS, což je nový typ, taková alternativa k elektronické cigaretě, pokud se o tom neslyšeli, nechci tomu moc dělat reklamu, abych nebyl jeden z těch, co to propagují, jak to hejtuje Kovy. Ale vlastně máme normální cigarety, pak jsou ty cigarety, což jsou ty vapovačky, kde se vlastně kouří nebo zahřívá nějaká ta tekutina, likvid se tomu říká. A tyhle ty nový, to co je IQOS a další, tak to jsou vlastně speciální taky takový cigarety elektronický, kde ale se vkládá taková fakt malá cigareta normálně z tabáku a to se zahřívá a vy vlastně vdechujete ten páru s tím, s nikotinem a s těmi dalšíma látkama a je to tady, jako super zdravý, nesmrdí to, no zdravý, no. Jak se to vezme, ale nesmrdí to a je to prostě, není kolem toho pasivní nějaký kouření a takovýhle věci. Stojí za tím velký tabákový firmy, který vlastně nějakým způsobem tím chtějí zase získat nějakou silnou pozici na trhu, protože jako to mluví Kovy a hned se k tomu dostaneme, tak vlastně to kouření má teďka takový špatný společenský status a je potřeba nějak ty tržby a ty zisky zase vrátit na správnou úroveň. Tak, o čem teda natočil ten Kovy, pokud jste to video neviděli, link máte v popisku, tak se na něj pak určitě mrkněte, protože je dobře udělaný a hodně se z něj něco dozvíte, má nějakou přidanou hodnotu, i pokud nejste zrovna fanoušci Kovyho. Já jen to stručně řeknu, dostanu se rychle k tomu Pítovi a pak se podíváme na jeho reakci a na nějaký detaily z toho. Kovy zřejmě nekuřák, tak se pustil do vlastně takového hejtu na kouření a na tabákové firmy. Mluví tam právě o tom, jak klesá popularita toho kouření a ty tabákové firmy s tím očividně chtějí něco dělat. Hnedka v první minutě přichází právě na to hlavní, že ty tabákové firmy mají nějakou desetiletou strategii, nevím, kterou tam přímo on zmiňuje, tak má tam nějaký velký papír, který není moc čitelný, pak tam vypichuje nějaký pasáže. A mluví tam o tom, že má nějakou strategii a ta strategie vlastně je o tom, že se má kouření stát zase jakoby nějak společensky přitažlivý a atraktivní a tím, že se bude apelovat na nějaký zdravější jakoby alternativy. A chtějí to udělat tím, že vlastně využijou nějaký ambasadory, influencery, který to budou prostě propagovat. To zdravější varianta je teda ten IQOS a ty influencery jsou třeba jako je právě Pita TV. Ten hlavní problém, co tam Kovy vidí, podaří se mu tu linku vlastně udržet, jo. Ono to video je takový občas takový až trochu konspirační, trošičku manipulativní, protože on tam sám taky dává nějaký jakoby závěry ohledně zdraví, který nemá nějak podložený, i když to spíš uvozuje, že by to mohlo být a tak. Ale nakonec se mu podaří udržet ty dva hlavní argumenty, to znamená, že ten IQOS se prezentuje nějakým způsobem, že je zdravější, ale přitom na to nejsou hodnověrný žádný výsledky, naopak jsou nějaký, který to popírají. A za druhý, že vlastně ta propagace přes ty influencery, tak míří dost i vlastně na děti, na mladý, na lidi, kteří třeba ani nekouřej, jo. Vidíme to i u těch vapovaček a teďka u tohle to třeba bude, nejspíš taky to bude, že vlastně začínají to kouřit mladý děcka nebo náctiletý a tak, jo. I z toho pohledu, že to je nějakým způsobem zdravější, ty vapovačky třeba jsou tam nějaký ty likvidy, které v sobě nemají ten nikotin, že to je jen prostě nějaký ochucený a vlastně je to relativně nějakým způsobem v pohodě, ale jo, furt je to asi otázka k diskuzi. V tomhle momentě se vlastně pustil do toho Píty, na tu část se podíváme, protože je strašně zajímavá. Ale hlavně jeden youtuber, jehož zodpovědnost i kariéra očividně mají ty nejlepší léta už dávno za sebou. S drtivou většinou jeho followerů pod 18 let se mu pod tímhletím reklamním příspěvkem sešly neuvěřitelný komentáře, jako například...
ten super bod, já když jsem to viděl a co mě hnedka opět dostalo, on mluví o nějakým youtuberovi, ještě zmíní jehož zodpovědnost a kariéra, jak to tady, jehož zodpovědnost a kariéra už má to nejlepší za sebou, jo, takže si rejpne do Pítovy kariéry, kde i on sám vždycky mluvil o tom, že mu teď nějak klesla sledovanost, ale na to se ještě zaměříme. A ani ho nejmenuje, pak tam ukáže jeho Instagram, vidíme všichni, kdo ho zná, tak Pítu, ale prostě ani za celou dobu neřekne, že to je Píta, jen mluví ten týpek a tak, tak to je zajímavý způsob, jak se vlastně k němu vyjadřovat, i když to je úplně jakoby evidentní. On tam kritizuje nějaký jeho Instagramový post, kde má ten IQOS, píše tam prostě, že zkouší nějakou novou věc, že to kouření prostě asi, teď si přesně pamatuju, jak tam bylo. A není to označené, že to je placená propagace a má tam prostě pak další nějaký příspěvky zase s tím IQOSem a jako by tam cituje nějaký příspěvky prostě náctiletých dětí o tom, jak se o tom baví, že třeba by taky kouřili něco nebo někdo tam ve 13. píše, že má vapovačku a tak. Takže tomu se mě vadí, vlastně tam přímo spojuje to, že ten Píta taky na tom svém Instagramu cílí prostě na ty malé děti a je to jako příklad tohohle influencera, který nějakým způsobem ovlivňuje právě to svý dětský publikum, zmíní tam i nějakou svoji, ale i kámošku, která dělá na Instagramu co to samý, jo, pak dál se dozvíme, že si to s ní nějak se taky jako vyřídit nebo vyříkat v pohodě, takže tohle je ten vlastně jeden z těch jeho dvou hlavních argumentů. Jak jsem říkal, to video je super udělaný, má tam i takový vtipný momenty, možná trošičku na sílu občas, ale ty vážní témata přece jenom Kovimu asi tolik nejdou, já teda koukám spíš na ně, na ty takový ty dětštější videa, tak ty mě moc zajímají, nějaký parodie, už dlouho asi žádná nebyla. Takže se na ně určitě podívejte, protože je zajímavý. Teď se mrchneme ale na toho Pítu. A to je video, na který se vlastně ani koukat asi spíš nemusíte, jo? Protože to je prostě čistokrevná vlastně reakce od týpka, který prostě ty reakce s nima začal a už je prostě na tom YouTube dlouho. A z tohohle ohledu je to prostě krásná ukázka tohohle žánru, ale nějakou moc přidanou hodnotu to nemá. Spíš stačí i co si řekneme tady. Já to vezmu trochu stručnic. Jak jsem zmínil, z tohohle pohledu je vlastně Píta v tuhle chvíli podle mě jakoby král prostě českých reakcí, nemyslím čem do toho slovenský, Dakloka třeba, nebo tak. Jo, protože já jsem vnímal ty hlavní tři reakční kanály, když tak mě opravte. Pítu, Pstruha, Hagio. Pstruh skončil zatím asi. Hagi ten zmínil, že ty reakce točit nechce, že už to nebaví, ty točí takový nový content, docela zajímavý, taky na něj koukám. A Píta vlastně, on taky už netočí tolik reakce, on přešel hodně na takový PewDiePie styl, že točí hlavně denně, točí videa i třeba, já nevím, reakce na Reddit, takový občas takový vynucený, ale je to ten denní content, takže občas to je trošičku hluchý, ale tím generuje nějaký pravidelný views, protože mu klesly celkově, ale když točí častěji, tak prostě se mu to podaří. A občas tam střihne nějakou reakci hlavně na Denisu a občas na někoho, ale není to jeho vlastně ten hlavní content, jak má těch videí víc, tak se to v tom trošičku ztrácí. Docela se mu i daří tam rvát reklamy, i když je kolikrát prostej. V tomhle videu je prostej, až to pak na konci vypípává, na začátku tolik ne. Takže jakoby, i když Kovy prohlásil, že jeho kariéra už má nejlepší za sebou, tak si myslím, že to Pítovi funguje z tohohle hlediska. Takže jak jsem zmínil, to Pítovo video je vlastně čistokrevná reakce na Kovyho, na Karla, jo, říkám o tom Karle, protože prostě se cítí atakován. Atakoval mě, jo, a mě se to dotklo, protože ví hovno. A tak se rozhodne vlastně na to zareagovat. On do těchto velkých men nikdy moc nešel, jo. Nedávno natočil vlastně reakci svou první na Jirku Krále, protože taky to bylo zase nějaký hejt na dávání reklam do videí a tak, takže to je taková Pítova doména. Ale jak moc do nich nešel, ale tady viděl tu příležitost, protože byl tam přímo jmenovaný, takže si na tom něco zarobí. V první části vlastně jenom vyvrací ten hlavní, ani nevyřešený argument, tak se pak dozvíme o tom, že vlastně on nenutí děti kouřit, jo. On tam ukazuje vlastně svoje snímky z Instagramu fotky, kde už dlouho tam má historii, že tam je spousta fotek prostě s cigárem, protože prostě dlouho kouří, takže prostě tam jakoby kouří, je to, nevím, jestli tam mluví přímo o tom, že to je nějakým způsobem pro něj příjemný, už si hod na to zvyk, ale že prostě nenutí děti kouřit, jo. Což ten Kovy ani nikdy pořádně neřek. Tady mě, to je vlastně to jedno z důležitých věcí, co chci zmínit, protože tohle nějakým způsobem se tím teda obhájil asi před sebou, ale prostě úplně tam pomíjí tu základní věc, že prostě on nemusí nikoho nutit kouřit, on prostě dává jenom nějaký příklad, já už jsem o tom mluvil o tom videu s tím Hagim dřív,
že prostě je ten influencer nějaká osoba, ke který prostě to publikum zlíží, ať už to jsou starší, mladší, pak mluví o tom, že nemá zase tak dětský publikum, že má i starší publikum, tak prostě vidí v něm nějaký příklad a prostě se jim tím potvrzuje, že to kouření je nějakým způsobem jakoby v pohodě, že takhle, že lidi prostě kouřejí, nějaký lidi, který prostě uznávají, protože ten pita má prostě nějaký charakter, nějakou osobnost, ke který člověk může vzlížet zase z nějakého charakteru. A tohle úplně pomíjí, on nemusí nikoho nutit, on stačí, když s tou cigaretou je vidět nebo s tím IQOSem, jo. Takže paradoxně tím, když teďka bude kouřit ten IQOS, který má být nějakým způsobem zdravější, tak je to možná i lepší, než kdyby propagoval jakoby cigára, jo. Ale tohle bohužel úplně pominul a podle mě to stojí jako taky nad tím přemýšlet. No ale pak hnedka v druhé části se pustil vlastně do toho Kobeho, prostě si, to je přesně ten moment toho přechodu do toho žánru té reakce. Využil tam i nějaký osobní informace a nějakým způsobem pak přešel i do těch sprostých slov a nějak se úplně rozohnil, takže v tomhle smyslu je to právě dobře udělaný. To hlavní, o čem mluví, je, že nazval Kovyho pokrytcem, protože Kovy prostě na svém Instagramu má fotky s vodní dýmkou a podle něj prostě vodní dýmka je taky prostě škodlivá. A taky to ty mladí hodně kouřejí. A pak tam vypíchne nějaký kámošek Kovyho, který prostě propagovali, já nevím, Pokrstars, nebo že propagují pivo. Takže to je taky škodlivý. A kde prostě Kovy byl, když se děly tyhle ty věci a že se teď prostě naváží do kouření. A pak to celý převede, protože vlastně udělá takový hejt na všechny tyhle slušňáky na YouTube, jo, kde on se za takovýho nepovažuje a nazve právě všechny do jednoho jako vlastně pokrytcema, že prostě na jednu stranu si hrajou, že jsou prostě nějaký hodný a na druhou stranu prostě dělají věci, které vlastně padají do toho stejného ranku. Ale sedněte si společně v tom shisha baru, označte ho všichni geolokačně na stories, Pedro vám otevře pivko, Man vás zaregistruje na PokerStars a sedněte si na Black and Roll a jedete mi suce do... Jo, s těma dlen s těma vašima, zachráníme svět, my to děláme pro děti, jsme hodný, jste kok... Možná tak, okej? Okay? Kok... Fakt jsem si k tomu vybudoval hroznou averzi a hroznou nechuť. Pita si prostě vybudoval takovou image prostě takovýho zlýho kluka, i když reálně podle mě prostě takový není, prostě bere si věci bez servítek. Je to takový ten upřímný charakter, který prostě řekne na plnou hubu, co si myslí, nebojí se to říct do videa, nebojí se být prostě prostej. Je to teď jedna těch jeho pravidelných videí, že tam je fakt takový, dá se říct, autentický. I právě v těch videích, které jsou takový hluchý, nudný, tak na konci je pak na něm vidět, i to tak řekne, ale tohle stálo za prd. Jo, nebo drsnějc. Pořád ale platí, že prostě točí ten content, je takový to prostě pro děcka, není to úplně, já nevím, pro dospělý o společenských věcech, o politice, o výchově dětí, jako třeba točím já. A kolikrát je to prostě takový ještě tenhle ten cringe, že to furt podle to YouTube, ale dělá to nějakým způsobem jinak osobitě, vlastně tím, jak ty reakce už třeba vymřely a i ten jeho styl contentu není zas tak, jakoby asi obvykle, nevím, zas takový přehled nemám, pro mě to dělá třeba i ten Duck Walk, tak tím je nějakým způsobem do té YouTube scény prostě patří. No ale to hlavní třetí nakonec, Kovy na to Pítovo video vlastně zareagoval, napsal tam komentář tenhle ten, kde nějakým způsobem na to reaguje a prostě úplně bezvadně je vidět, že už taky prostě je dobrý diskutér, umí dobře argumentovat, jo, mýma slovama, kdo mě zná, že bych ho značil za nějakýho čaroděje v tomhle tomu, že to umí pěkně se slovama. A hlavně ten komentář je super. Zmiňuje tam několik věcí, zase to rychle projdu. Upozorňuje na to, že to video bylo hlavně proti tomu produktu, proti kouření a že to neměl být roast na Pítu, jo, že z toho Pítova videa to vypadá, že se Kovy do něj nějak pustil, tak to tam jen píše jako na konci. To, kdo viděl to Kovyho video, tak mu to je jasný. První věc, hnedka reaguje na to s tím pokrem, s tím alkoholem a tak. Kde Kovy říká, že on to tolik nesleduje tu českou scénu, ale že prostě s tím souhlasí, že to je fairway bod od Píty a vlastně to přijme jako dobrou kritiku, že asi by to se měl taky k tomu vyjadřovat, prostě to hold neudělal. Takže to je první dobrá věc. Zmíní tam, že tam vypíchnul i nějakou tu svoji kámošku z toho Instagramu, že taky se s ním o tom ještě bude bavit. Pak mluvil o těch vodních dýmkách, jak se Píta do něj navéz a uznal to, že ty vodní dýmky, že sice o nich říkal, že jsou škodlivý, na tom Instagramu to píše, ale že prostě přímo tam píše, že je demetní to na ten Instagram dávat a že s tím prostě přestane. Jo, takže respekt za to. A pak tam zmíní důležitou věc taky, že vlastně nikdy v tom videu neřekl, že by Píta nutil ty děti kouřit. Takže vlastně není potřeba se kvůli tomu rozčilovat. Zajímavý je, že tam nepoužil ten argument, o kterém jsem mluvil, že by zmínil, hele, ty jsi pořád ten influencer, který má na ně vliv, takže nějak způsobem je stejně ovlivňuješ. Podle mě o tom ví, ale nepoužil to, protože prostě nechtěl vstupovat do dalšího konfliktu, chtěl napsat komentář, na který není potřeba nějakým způsobem reagovat. Vlastně poděkoval nakonec za tu reakci a tím to celý uzavřel.
No a co říct na závěr? Já taky děkuju za tu reakci, jako čistě pro mě, dá se říct, ani ne kvůli tomuhle videu, ale kvůli tomu, že jsem vlastně mohl zažít tuto jakoby až profesionální jakousi dospěláckou výměnu youtuberskou mezi Kovim, který prostě udělal parádní video o tom kouření, určitě se na ně podívejte. A i ta pítová reakce je super právě s ohledem na to, že je to prostě taková čistokrevná reakce, proto má i tu svoji čepičku a ty brejličky. Já prostě, i když mám práci, rodinný život, tak to YouTube takhle sleduju a být jakoby svědkem tohohle, tak mě to tak jakoby baví, je to prostě nějaká zábava, taková trošku kvalitnější než jednotlivý videa, má to prostě nějaký takovýhle přesahy žánrový a kdo ví, co v tom já vidím za kraviny. Tak jo. A pokud se vám tohle moje nějaká reakce líbila, tak hoďte like. Určitě mi napište, co si o tom myslíte, ať už co se týče toho kouření, toho IQOSu, ale i případně ty beatové reakce. Asi se nedá říct do ní nějakým způsobem zvítězil, protože to právě dopadlo prostě úplně v klidu. Určitě pokud už jste tady, dokoukali jste to sem, tak se mrkněte, jaký točím další videa. Tyhle ty youtuberský moc netočím, takže to není, ta moje tvorba není asi úplně pro každýho. Ale pokud vás to zajímá, tak dejte odběr. No a to je všechno, takže ještě jednou děkuji za dokoukání a uvidíme se, doufám, u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau, mějte se. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Ty vole, já tohle budu natáčet kolikrát, 10krát? Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Ty vole. Tak, a jestli se takhle budu zasekávat, budu natáčet 10krát každou pasáž, tak ty vole, teď budu se jít do zítra.